Hey brother. Yeah brother. My brother. My brother. Hey brother. Tak čau přátelé, právě jsem vrátil domů z krásného čínského přístavního města Quanzhou. Dnes ráno pekingského času jsem viděl zprávu, že takzvaný ministr zahraničí čínské provincie Taiwan navštívil Českou republiku. V tu chvíli si připadáte, jako když dojídáte misku rýžové kaše a vzpomínáte, podíváte se dolů na lžici a v ní leží míru miloství okřídlených mis. Nebo si užíváte slunička na zahradě, pískáte si, sekáte trávník a pak jede kolem bohatý soused se rvoucím sportovním autě, který znovu a znovu křičí, aby vám řekl, jak máte tu trávu sekat. Mnohokrát se chci jen se svými českými přáteli podělit o krásný život na druhé straně vzdáleného kontinentu, stejně jako o výlet do Quanzhou, který jsem zveřejnil před 2 dny. Se všemi jsem sdílel příběh o starověké námořní hedvábné stezce. Ale jsou nějaké věci, o kterých si chci ještě popovídat, přece jen, když už je tu nálada. Když se podíváme zpět na prohlášení, která učinila každá země, když navázala diplomatické vztahy s Čínou, zeptáme se úřadujícím vůdců kterékoliv země. A projdeme se po různých konferencích Organizace spojených národů, není těžké zjistit, že mezinárodním konsenzem je, že suverenita regionu Taiwan patří vládě Čínské lidové republiky. I když objektivně stále existují určité problémy mezi čínskou pevninou a Taiwanem, kterým se nelze vyhnout a které je skutečně třeba vyřešit, nepochybně jsou to vnitřní záležitosti Číny. Ale někdy, když se mluví o Taiwanu nebo Tibetu a Xinjiangu, vždy se ním dostane kritiky ze strany České republiky nebo NATO, Evropské unie a samozřejmě mnoha zemí nebo organizací včetně Spojených států. Samozřejmě chápu, že to má složité důvody, jako je historie, pokud se ale vymaníme z uvažování studené války poháněného ideologií. Podíváme se na to z materialističtější perspektivy. Uvědomíme si, že Česká republika a Čínská lidová republika mají velmi podobnou minulost a společnou budoucnost. Politicky jsme se všichni na počátku 20. století setkali s fašistickou agresí, čelili opakovaným bojům a volbám při volbě vlastní cesty a statečně jsme prozkoumávali svou vlastní cestu. Kulturně, pokud student poezie a literatury nikdy neslyšel o básníku Li Bai, jako znalec dějin umění, který nezná Alfonse Muchu. Samozřejmě existuje mnoho dalších oporů, ve kterých Čína i Česká republika dostali skvělých úspěchů. České pivo se přitom přes přístav v čínské provincii Zhejiang prodává do vnitrozemí Číny. Příběhy o Krtečkovi a Hrabalovi románi jsou v Číně populární už desítky let. A ve výlohách v Praze je dlouhodobě k vidění Made in China. Proto, když vidím, že Čína řeší Taiwan svou vlastní otázku suverenity, zatímco Česká republika země, která v mém životě zanechala tak důležitou stopu a kterou tak miluji, vždy vyjadřuje podporu nezávislosti Taiwanu, vždy tam bude mírná bolest. Ale s informační mezerou formovanou mentalitou studené války. Špatná informovanost je živnou budou pro všechna nedorozumění a konflikty, jak říkal můj mladý kolega Ladislav. Když něco vidíme nebo slyšíme příběh, nakonec uděláme soudy na základě našich zkušeností. Ale lidé vždy ignorují základní pravdu, to znamená, že předpokladem skutečné přesného závěru je získat skutečně informace. Během druhé světové války se Japonsko snažilo utajit pravdu o nanjingském masakru.
vykreslovalo ho jako vojenský konflikt malého rozsahu. Německá armáda se také snažila zakrýt zločiny, které spáchala v Lidicích. Takže mnoho zločinů se rozptýlilo ve slunečním světle. Z historických důvodů má mnoho politiků stále silnou mentalitu studené války. Nikdy do toho nevykročili a nikdy pošatně nevěnovali pozornost skutečnému rozvoji, kterého Čína dosáhla. Při popisu věcí však budou nevědomně ignorovat fakta a trvat na kreslení čar podle svých spojenců a neustále šišit nespravdy a zakreslené zprávy, aby se obhájili, čímž izolují lidi. Zároveň, pokud bude existovat dvojí metr na základě špatných informací, bude ještě obtížnější dosáhnout skutečného porozumění a důvěry mezi různými skupinami lidí. Například na druhé straně oceánu země, kdysi oslavována jako maják lidskosti, zasahuje do vnitřních záležitostí jiných zemí pod práborem demokracie a svobody, ale panicky zakrývá svou vlastní diskriminaci a třídní solidifikaci. A některé země obvinují Čínu ze zbytečného vyvolávání sporů a konfliktů. Ve skutečnosti jsou ale jejich nesčetné vojenské společnosti symbolem jejich země. Často je legrační říkat, že pokud by někteří politici dokázali věnovat pozornost svým vlastním slovům a činům, zjistili by, že jsou proti chudné. A pokud ti, kdo kritizují, navštíví někdy Tibet, pochopí důležitost ochrany lidských práv v dnešní čínské společnosti. Každý, kdo přečetl historii čínské války za osvobození, bude vynášet méně soudů proti zdravému rozumu o Taiwanu. Někdy si říkám, zda opravdu nejsme schopni následovat modelského teorii dlouhodobého cyklu a nikdy neunikneme z takzvané Thukydidovy pasti. Lidské bytosti jsou známé jako primáti života na Zemi, ale tváří v tvář předchozím lekcím se vždy zdají být selektivně slabí. Ale když jsem psal tento svůj článek, náhodou jsem vzhledl a uviděl jsem obrázek námořní hedvábné stezky v koridoru na letišti v Quanzhou. Najednou mi do srdce pronikla malá, ale pevná víra. Jako nepostřehnutelný budůček v horách. Před tisíci lety spojoval Čínu a západní svět malý námořní přístav. A tisíce let později, přestože existují neviditelné překážky, vzájemné komunikace a mírový vývoj jsou stále dlouho hyčkanými přáními, která se dnes změnila. Jsme stále více společenstvím se sdíleným osudem. Chystáme se prolomit informační mezeru, to je to, co děláme já, kdo natočil toto video a vy, kteří toto video sledujete. Jsem si tím jistý. Před pádem berlínské zdi nikdo nevěřil, že by mohla spadnout. Po pádu berlínské zdi nikdo nevěřil, že tam někdy mohla stát.